kategorii mladší nastoupí Sedlice. A na jedničce máme Hočka, my se pokračovali Strakonice a pak už zase pojedeme podle jízdního řádu. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Ještě připojíme Bčka. Ajaj, tady máme malý cík. To je výsledný čas Sedlice. Takže nám nastoupí na dvojku Volině a na jedničce už máme připravenou Poříčí. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! A bylo odstartováno. Jen připomenu, že Poříčí při prvním pokusu dosáhli času 32,34. Takže máme nastříkáno, vepředu všechno v pořádku, vzadu taktéž a výsledek. A já už mezi tím budu vyhlašovat druhou příčku. Čas jenom o pár setinek lepší, 17.39. A tím pádem druhé místo nám tady ukázali závodníci z Horního Poříčí. Takže zatleskáme Poříčí. A už krásné druhé místo. Říká se, že doma se nevyhrává. Pořadatelé, že málo kdy mají tu možnost vyhrát na domácí půdě. Dneska to tady ve řešení. Znovu mladší a potom starší na okres na druhé pokusy. Tak, aby nám to teda odsoupalo, protože už několik lidí říkalo, že závodníci na místa, připravte se. Pozor! Živo chceme.
závodníci na místa, připravte se. Pozor! Bylo startováno. Pořičí! Pořičí!